Obec Dobrá žije sportem. Sobotní den strávili příznivci fotbalu na hřišti, ovšem fotbal se hraje nejen na trávě, ale také na písku. V areálu baru Zanzibar se v sobotu 13.8.2011 odehrál turnaj v plážovém fotbale, který zde má již několika letou tradici. Probíhá dneska pátiročník beach fotbalu, který pořádá obec Dobrá. Děláme to pod sportovní komisi obce Dobrá, která nám tady dává vlastně nejvíce financí, a dále obcházím tady podnikatele z Dobré po turnaji, po skončení tady dělám tombolu. Probíhá to na písku, mužstvo se skládá ze 3 hráčů plus 2 na střídání a hraje se 2x6 minut. Letos máme 6 mužstev, hraje každý s každým. Pravidla jsou takové, že auty se kopou, gól platí přes celé hřiště. Má to už takovou tradici, že nemusím ani vyvěšovat plakáty po obci a už se mi hlásí mužstva dopředu. Takže je to takové známé a každým rokem přibývají. Každý hráč dostal lístek na párek a na pivo. Pro vítěze máme přichystanou pohár, medaile, veliký šampus. Druhé, třetí místo mají taky poháry, plus nějaké hodnotné ceny věcné. Zájem o turnaj se každým rokem zvyšuje, přestože letošní počasí turnaji příliš nepřálo. Hráči, ale ani diváci se však přeháněk nezalekli. Turnaj odstartoval v dopoledních hodinách a vítězný pohár si mohlo odnést kterékoliv mužstvo. Týmy byly složeny ze 3 až 5 hráčů, ovšem věkové hranice překážkou nebyly, ba právě naopak. Tento turnaj vlastně pořádáme hlavně pro děti. Tady syn hraje můj, tady od kolegy taky syn, který hrajou vlastně fotbal za balcovny, takže vlastně děláme to víceméně pro děti a pro naše publikum, hlavně pro manželky. Jsem tady podruhé s kamarádem Adamem a náš tým se jmenuje Zanzibar a jsme fakt dobří. Děláme to vlastně to je jsme rodiček tady těch dvou kluků a děláme to vlastně, aby jsme jim předali trošku ty zkušenosti, aby se věnovali sportu a jestli k tomu čichnou tomu sportování s dospělýma, no. Tak jim chceme předat i tyhle zkušenosti, vlastně, jak my jsme to kdysi hrávali. Po turnaji za sebe hráči smili písek v řece Morávka a mohlo se začít slavit. První místo Peťa Jursa, Tomáš Mičulka, Vojta Ševčík, Filip Kolasovský. Pohár získali nejlepší, ale v tombole mohl vyhrát každý. Příjemné sportovní odpoledne se bude konat i v příštím roce, takže se budeme těšit. Pro Českou regionální televizi Petr Meixner.